do lásky. Ty jo. No to jo. To by natáčíš. Já to natáčím. Co to jako mělo spát? Já nevím. Co to jako mělo spát? Teňo. Teňo, ne? Taky s vlčákem, viď, tak prostě. A dost, neštěkejte. Ne, tak půjdeme. Pojď se, co se rozdovádí. Pojď se, co se rozdovádí.